Ahoj holky a kluci, já se jmenuji Klára Smolíková, jsem komiksová scénáristka a v tomhletom seriále vás provázím komiksem, aby se vám lépe komiksy dělaly, třeba když byste se chtěli zúčastnit téhle soutěže, která se jmenuje Bohouš a Dáša mění svět a vyhlásilý člověk v tísni. Pro člověka v tísni, pro tuhle organizaci jsem připravila i tuhletu publikaci nebo jednu její část a my budeme dneska pracovat s dalším pracovním listem. Jmenuje se Komiksoví hrdinové. My už jsme si všimli, že komiksoví hrdinové jsou poznat na první pohled. Každý pozná Barta Simpsona. Podívejte, podle oblečení ani tak ne, ale podle hlavy úplně jiné vlasy má než všechny ostatní. Stejně tak jeho maminka Marge, nebo jeho sourozenci, jeho sestřičky, nebo jeho tatínek. Prostě na první pohled kouknu, vidím, poznám, že to je komiksový hrdina a poznám ho podle toho, jak vypadá. Proto dost často v komiksu postavy mají třeba nějaký klobouk. My jsme si v minule kreslili klobouky v tom popisu. Klobouk hned, když bude mít ta hrdinka takovýhle čarodějnický klobouk, tak může být ze zadu, může být malinká ve tmě a vy byste hned poznali, to je ta čarodejnice. Nebo může mít nějakou legrační čepičku, kterou když si tam vymyslíte, tak už zase toho hrdinu snadno poznáte, ať je kdekoliv, bude mít takovouhle čepičku, bude to jasné. Může mít rohy, může to být čert, může to být Hellboy, může to být nějaká čertice, hned jsme to vyřešili. To je hodně důležité, to nám hodně urychlí právě tu naší práci. Má ten hrdina něco, podle čeho ho snadno poznáme. Takže, já už jsem vám ukazovala tady z publifuku, že tam těch komiksových reví máme vždycky nějaký úkol. Tak tenhle ten úkol nám to rychle ukáže. Podívejte. Tady máme 5 komiksových hrdinů. Máme tady Thora a asi každý z vás hned zjistí, co k němu patří. No, Thor musí mít kladivo. Takže i když ten Thor stojí třeba někde zády ve tmě a my zahlédneme kladivo, říkáme, to bude Thor. Zatímco Kapitán Amerika toho provází vždycky tady ten štít. Asterix, známe Asterixe a Asterix má vždycky nejen tenhle ten knír žlutý, ale poznáme ho podle čepičky. Někdo si vzpomenete na Červenáčka z komiksu Rychlé šípy a ten se pozná podle červené čepičky. Nevím, jestli si vzpomenete nebo znáte Péráka. To je velmi starý hrdina. Starý znamená, že ho tady máme od druhé světové války, když nejdřív ne jako komiks, nejdřív jako hrdinu, o kterém si lidé vyprávěli. A tenhle ten Pérák si přidělal na nohy Péra a díky těmhletím Pérům skákal z domu na dům, přeskočil Vltavu, podle toho, co se o něm povídá. A já ho tady někde mám, dobře zandaného. Teď nevím, kde. Tady, dala jsem se stranou, aby ho našla. A tady je vydání, nové zpracování Péráka, tentokrát od scénáristy Petra Macka a výtvarníka Petra Kopla. Možná jste si všimli, tohodle komiksu vycházel na pokračování v časopisu ABC. Takže i my máme své superhrdiny. Když se podíváme na první úkol, tak tady jsou 3 postavy. My si tenhle ten úkol trošku víc uděláme, protože je těžší. Máme tady Batmana, Tintina a nějakou holčičku z manga komiksu. První úkol je, jak se říká komiksům. Já pořád říkám komiks. Komiks je původní komický proužek, legrační proužek, comic strip, comic strip a z toho vzniklo slovo komiks. To se používá všude tam, kde se mluví anglicky a v téhleté anglosaské, angloamerické vlastně oblasti, tak tam nejvíc jsou rozšířené tyhle ty superhrdinské komiksy. Jaké jsou? No, vždycky je tam nějaký výrazný superhrdina. Tohle je třeba superhrdina DC komiksu a to je Batman. Každý ho poznáme na první pohled. Třeba neúplně známá superhrdinka je Mera, Aquamena, ale zase podívejte se, krásný vlasy, hned bychom ji poznali. Tyhle ty komiksy mají kresbu, které říkáme hyperrealistická. To znamená, že ten člověk, který je kreslí, umí velmi dobře kreslit podle skutečnosti. Často je tam spousta
linií, je to hodně prokreslené. Takový komiks se špatně napodobuje, pokud opravdu sami nejsme zkušení kreslíři. Nejsou to jenom DC komiksy, jsou to Marvelovské komiksy, další velmi staré nebo s velkou historií nakladatelství. Zase podívejte se, vy to možná znáte z filmových adaptací. Znám, kouknu, poznám Strážce galaxie, hned na první pohled poznám třeba Groota. Vůbec není problém. Nebo tady mám ze světa Marvelovského třeba Doktora Strange, nebo Deadpoola, tady ten je spíš vzadu vidět, nebo jsem si tady vytáhla z knihovničky Wolverina. Vždycky ten superhrdina má nějaké vlastnosti, schopnosti, ať už je získal nějakým třeba pokusem, nebo je má vrozené a díky nim může fungovat na straně zla, někdy i na straně dobra. Když bychom tady vybírali, tak bychom tady z těch slov vybrali, že takové právě angloamerické komiksy jsou výrazně akční, filmové, známy z filmů, jsou rozšířené, jsou hyperrealistické. Francouzské komiksy jsou na tom trošinku jiné. Ve Francii se říká komiksu obrázkové vyprávění, bande dessinée, a ať už je to Tintin, nebo je to třeba Asterix a Obelix, ale je to spousta dalších komiksů, tak jsou rozmanité. Každá ta kresba je trošinku jiná. Dost často to dělá jenom jeden autor nebo scénárista a jeden výtvarník. A ve Francii jsou komiksy velmi oceňované. Dokonce se říká, že komiks je deváté umění. Komiks japonský je taky hodně rozšířený, říká se mu manga a je hodně emotivní. Ty postavy mají takové velké oči, hodně výrazně se tváří a tak je hodně akční. Já tady mám třeba takový jeden komiks a neukazuju vám ho zadní obálkou jen tak. Je to kvůli tomu, že manga komiksy se čtou odzadu. Někdy nás to může i trošinku mást, když si myslíme, oni si z nás dělají legraci, nebo oni pokazili něco v tom komiksu, nepokazili vůbec nic. Manga komiksy se prostě čtou odzadu a některé ty postupy jsou malinko jiné. Kdo ale má rád manga komiksy, brzy se na ně zvykne a tady je spousta v Čechách kreslířů komiksových nadšenců, kteří chtějí dělat přesně takovéhle komiksy, jako je manga komiks. To byl první úkol. Druhý úkol nám říká, aby jsme si rozmysleli, jaký je to žánr. Máme tady na výběr horor, sci-fi, horor, western, autobiografie a detektivka. Autobiografie je, když to příběh nějakého jednoho člověka, takže když kouknu sem, řeknu jasně, to je kovboj, to bude western, tohle detektiv, to bude detektivka, tohle nějaká slečna, to je komiks Persepolis od Marian Satrap, je to o jejím dětství a dospívání v Iránu a tohle je horor. To je dobré vědět, protože komiksy jsou všelijaké, nejsou jenom pro děti, nejsou jenom pro dospělé, můžou být zamilované, můžou být strašidelné, můžou být naučné, můžeme se z nich něco naučit. Musíme to vybírat jako s knížkami, jako s jakoukoliv jinou další knížkou. Takže když já mám třeba tu Viktorku, tak Viktorka je sci-fi komik, science fiction, znamená vědecko-fantastické, to znamená odehrává se ve vesmíru, mám tam Viktorku, vesmírnou cestovatelku, má modré vlasy, naschvál, abychom ji poznali, když je v dálce, když je zezadu, hned poznám, že je to tato holčička, má takovouhle výraznou loď vesmírnou, ta se jmenuje Lítavice, má kamarádu Žabžu a Fláje a na první pohled je poznám, protože pilot Žabža má takovýhle skafandr chlupatý a Fláje tady běhá v takovýhle sluchátkách barevných a s pláštíkem. Většinou, kdo má plášť, tak v komiksu léta. Vy, když budete navrhovat svého komiksového hrdinu, tak právě budete přemýšlet, jak ho udělat, aby jsme ho snadno poznali. Může to být nějaká legrácka. Třeba v tomhle komiksu Velké putování vlasy a brady má vlas vlas a brada bradu. Je to úplně takhle jednoduché, poznáme. Můžeme mít komiks o zvířatech, úplně běžně. Tady mám třeba morčata v akci, tady mám ty dvě morčata, vidíte, šasí má tady takovýhle vodotrysk, aby byla poznat a kamarádku krajku. Nemusí to být jenom lidi nebo zvířata, v komiksu může být hrdina třeba houba, jako je SpongeBob, úplně v pohodě, tam SpongeBob.
může být komiks o zvířatech, která se ale chovají jako lidé. Třeba tady je Black Set a tam vlastně všechny ty postavy vypadají jako lidé, ale hlavy mají zvířecí. To se v komiksu může úplně běžně a vy to znáte ze Štrlístku. No a poslední tedy úkol. Máme tady 4 předkreslené modely. Jednou je to celá postava, jednou takhle poprsí, jednou obličej a jednou takový jako trošku nepovedený kůň. Ale nejdřív se musíme přečíst, že v prvním případě navrhujeme postavu, která je sci-fi. Tady to máme, science fiction, takže vesmír, vynálezy, Iron Man je sci-fi postava třeba, takže tam budeme předělávat nějaké trysky, nějaké robotické záležitosti, jetpack, prostě je to na vás. Tady máme fantasy. Fantasy je třeba Harry Potter, Narnie, jsou to postavy na půl mytologické, pohádkové, ovládají nějakou magii, takže můžou mít právě rohy, můžou mít i kouzelnické klobouky, můžou mít nějaké vysoké límce, můžou mít elfí uši. Je to zase na vás. Tohle má být komiks humoristický, no tak to bude nějaká legrační postava s výraznou mimikou, ale zase by měla mít něco, třeba nějaký klobouček nebo nějaký takovýhle předmět, aby jsme ji snadno poznali. No a tahle to má být postava do pohádkového komiksu, no tak z toho můžeme udělat ne úplně koníka, ale co třeba jednorožce, letajícího Pegase nebo nějaké takovéhle zvláštní zvíře pohádkové. Tak to bylo ode mě všechno dneska. Mějte se pěkně a těším se v pátém posledním dílu. Ahoj!